honosné hlasy, mají naši dopravní agenti, jaká si dávají honosná jména. Je to velice zajímavý, vtipný, pestrý. Ano. A Brnovice to je Harry Potter? Býval takový politik, když jsi byl dokonce předsedou vlády. No, tak on vlastně každý předseda vlády kandiduje na nějaké začlenění do nějakého jazyka. Možná, že to bude pokračovat. 605 222 007 a nebo dopravní aplikace Waze, udejte polohu a zadejte problém, který na vaší trase potkáváte. Fanda a